super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se jen hodně krátce podíváme na překvapivou novinku ohledně Henryho Cavilla, který nedávno ohlásil konec zaklínačské série, což bylo hlavně kvůli neochotě tvůrců se držet knižní předlohy, ale také kvůli tomu, že se měl vrátit jako Superman v ohlášeném Man of Steel 2. Jak se ale ukázalo, tak z toho nakonec nic nebude, jak si ukážeme z oficiálního prohlášení přímo od Henryho. Ale nejprve chci ještě poděkovat členům kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Takže co se vlastně stalo? Henry Cavill jednoduše prozradil, že se jako Superman nevrátí. Tato překvapivá zpráva přišla jen několik měsíců poté, co mu studio DC oznámilo, že si roli muže z oceli zopakuje, což přišlo po jeho cameu v Black Adamovi. Nový spolupředseda studia DC, James Gunn, kterého známe hlavně jako režiséra Strážců galaxie, pak na Twitteru uvedl, že se pracuje na novém příběhu o Supermanovi, který se zaměřuje na dřívější části života této postavy, takže Cavill tuto roli hrát nebude. Docela ironicky, tato zpráva přišla teprve 7 týdnů potom, co Cavill napsal, že je zpátky jako Superman po svém krátkém vystoupení ve filmu Black Adam. Tento rok je to tedy pro Cavilla druhý ukončený projekt, protože sám už oznámil, že po třetí sérii seriálu Zaklínač od Netflixu, která dorazí v létě 2023, opustí roli Geralta z Rivie, kterou převezme Liam Hemsworth, což je bratr Chrise Hemswortha, kterého známe jako Thora z MCU. Henry sice nikdy neuvedl důvody svého odchodu, ačkoliv se předpokládá, že natáčení Supermana by vedlo alespoň k nějakým konfliktům s rozvrhem seriálu. Nyní se můžeme ptát, jestli Cavill nezamával Geraltovi na rozloučenou trochu předčasně. A co přesně tedy Henry napsal na svůj Instagram? Nyní odcituji příspěvek přímo od Henryho. Zrovna jsem měl schůzku s Jamesem Gunnem a Peterem Safranem a mám pro vás všechny smutné zprávy. Nakonec se nevrátím jako Superman. Po tom, co mi studio řeklo, abych v říjnu oznámil svůj návrat ještě předtím, než jsme podepsali smlouvu, tak tato novinka není nejjednodušší, ale takový je život. Výměna stráží je něco, co se děje a já to respektuji. James a Peter musí vybudovat nové univerzum. Já jim a všem ostatním, kteří se podílejí na tvorbě tohoto univerza, přeji hodně štěstí. Pro všechny, kdo mi během těch let byli po boku, tak můžeme spolu chvíli truchlit, ale musíme pamatovat na to, že Superman tu pořád bude. Všechno, co tato postava představuje, tak přetrvává. Můj čas jeho pláštěm vypršel, ale to, co Superman znamená, to nikdy nevyprší. Celé to byla zábavná jízda, dopředu a vzhůru. Toliko k oficiální zprávě od Henryho, kterou už potvrdil i režisér James Gunn. A ještě než se podíváme na vyjádření od Jamese Gunna, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, co říkáte nakonec Henryho Cavilla v roli Supermana vy. Gunn tuto zprávu potvrdil na Twitteru. Režisér Strážců galaxie uvedl, že on a jeho spolupředseda Peter Safran mají připravenou řadu DC projektů, včetně filmu o Supermanovi, který, jak potvrdil, nebude dalším origin příběhem, ale podle zpráv se zaměří na jeho mladá léta, kdy pracoval jako reportér v Daily Planet v Metropolis. Gunn k tomuto projektu píše scénář, ale režisér zatím nebyl vybrán. K Henryho konci pak na Twitteru napsal toto. S Henrym jsme právě měli skvělé setkání. Jsme jeho velcí fanoušci a mluvili jsme o řadě zajímavých možností, jak spolu v budoucnu spolupracovat. Takže odpověď na úrovni korporátního patlance. Zajímavé je, že jen 6 dní předtím, než se Gunn a Safran 1. listopadu ujali svých rolí ve studiu DC, tak Henry Cavill v rozhovoru uvedl, že je velmi nadšený z toho, že byl Gunn najat. Už tehdy se totiž objevily zvěsti o tom, že Gunn nemá Cavilla rád. Když byl dotázán, zda se k těmto tvrzením vyjádří, tak na Twitteru napsal, jistě, je to nepravdivé. YouTuber Joshua Luca, který vede The Den of Nerds, mu na to odpověděl, že od té doby, co jsi to řekl, se mi ozvalo ještě více lidí, aby mi řekli, že ho opravdu nemáš rád. Jen říkám, co jsem slyšel. Což ale přineslo méně než přátelskou reakci přímo od Gunna. Ten mu odpověděl, to je divné, vypadá to, že jsi tak zapojený do dění. Každopádně se mi právě ozvalo 40 lidí, že tě právě vyhodili z máminýho sklepa. Je mi to moc líto, chlape. Zrovna u Jamese Gunna mi tato odpověď přijde trochu zvláštní, protože sám by měl vědět, že si má dávat pozor, co píše na Twitteru, tak aby se mu tato zpráva ještě jednou někdy nevymstila. Samotná zpráva navíc přichází krátce poté, co se Patty Jenkins vyjádřila ke zrušení třetího filmu s Wonder Woman.
Režisérka prohlásila, že od projektu nikdy neodstoupila, ale že Wonder Woman 3 se možná nepohne dopředu pod hlavičkou nového studia DC. Pravděpodobně tak Justice League v podobě Cavilla, Gal Gadot a dalších prostě bude nahrazena, jelikož James Gunn vybuduje nové univerzum a to staré nechá zemřít. Jakoby těch rebootů už nebylo dost. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi dejte vědět, co říkáte nakonec Henryho Cavilla v roli Supermana vy. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.